Pane Koupku, po utkání na Slovácku jste hodně kritizoval. Budete dnes hodně chválit? No, tak mezi tím se ještě udal nějaký jiný příběh, jo, a my jsme na ten příběh čtvrteční navázali. Myslím si, že dneska velmi dobrým výkonem, já jsem spokojený s tím výkonem. To utkání bylo svým způsobem pod kontrolou. V některých pasážích jsme i dominovali a měli jsme hodně situací, jak brankových, tak zase i k tomu finálních. Bylo důležité si pohlídat breaky Bohemky, tím má nebezpečný, jo, přesto Matouška drchala. Takže to se nám tak nějakým způsobem taky podařilo. Takže suma sumárum, já jsem pokorný, 2-0 přijímám, i když vím, že to mohlo být víc. Vy jste říkal, že jste spokojený s výkonem týmu. Jak jste spokojený se svojí sázkou na útočná tykadla V+V? No tak dneska jsme nechali odpočívat trošku Prince, protože podal enormní výkon proti Realu Sociedad, kdy v závěru měl křeče a úplně se nedal do pořádku za 3 dny. Takže dostali šanci jiní a jsem spokojený. Chtěli jste ve druhém poločase už možná malinko pošetřit cíly, anebo jste to chtěli prostě dojet naplno až do konce? Tak nějaký střídání tam byly, že? Tak samozřejmě, někdy jsou zápasy, kdy potřebujete vystřídat v 5., 10. minutě a někdy nemáte ani důvod střídat, protože musí hrát dobře a neubývají síly hráčům. Takže dneska to byl takový ten případ, že ta střídání se provedly až v závěru spíš. Díky moc. Taky děkuju, naschledanou.